akorát nějaký káně, nebo co to bylo, zapískalo na zdárek. Tady se smějou sem a tam. Všechny vás tu vítám. Nejsem dneska na Orlické přehradě, chtěl bych vás přivítat na asi úplně prvním videu, který má 360 stupňů kolem dokola a je od vody, kde by mohly být ryby. Vzal jsem si sebou prut na echolotování. Se správcem areálu jsem se domluvil, že bych tady něco mohl natočit. Neznám tady dno, nevím tady hloubky, je to kousek od Příbramy, jmenuje se to tady Dobrá voda. Když si to najdete, kdo to neznáte, je to tady udělaný fakt pro lidi, nádherný, má tady na té straně tam 4 chatky, tady na té straně vypadá taky asi 4 chatky, nade mnou je ještě jeden rybník, v tomhle rybníku třeba vím tak nějakou osádku, co tady vím, měl by tady mít hezký kapry, měl by tady mít hezký amory, tuším, že tady jsou i jeseteři, nevím, co tady má za další ryby, a já jsem si dneska sebou samozřejmě vzal svého pomocníka a koukneme se na to, já to dělám úplně od začátku do konce, protože jak víte, tak s tou kamerou ještě pořádně neumím z toho dělat pořádně střih, takže to je i pro mě na zkoušku, abych nabalil to, jestli něco budem točit, tak abych nabalil to a mohl udělat prostě ze záznamu, protože to nejde asi online 360 stupňů, tak abych vám mohl tomu dělat nějaký video. Takže rozbalíme ten hobby prut, co mám, já nevím, ještě z roku 2020. Je to, jak říkám, nějaký, který mi to někdy poví, někdo říká, trabuko, nějaký. Kolik má? 3 metrový, maximálně 90 gramů. Takže vidíte, že to nemám na žádným brutálním nástroji, těžkým. Možná jsem během toho videa za mnou přijde správce, protože on tady momentálně není, tak jsem mu řekl, jestli mu to nevadí, že něco si chci zkusit natočit a chci si vyzkoušet vodu, kterou vůbec neznám, takže mi to dovolil, řekl, že OK. Řekl jsem mu, že to třeba někoho z vás zaujme, kdo jezdírá po soukromkách, je to hezká malá voda nebo malá. Teď tam se udělal kapr, nevím, jestli jste si to můžete vrátit tamhle vzadu, skočil kapr. No a já teď mám vlastně co, jsem zase zapomněl na telefon samozřejmě, ale doufám, že ho tady mám, jo. Tak. Takže, každému víte, že ten, kdo si kupuje echoloty přes ten můj kód, tak vám každému radím, že díky té slevě si můžete pořídit tenhle ten držák. Chviličku vydržte, chlapci, já to teď musím nějak tak naimplementovat tam. Jsem se spároval, takhle to aspoň vidíte postup, jaký vždycky dělám já. Připojit, musíme najít kód, takže si odevřeme, že má připojeno. A vidíte, nebo aspoň já už ho mám zmapovaný, já vám to takhle ukážu. Už někdo tady, a tím, že já mám prostě neomezený ty prémiové mapy, tak už někdo tady někde chytal a dám pryč. A tady vidíte vlastně veškeré hloubky, kliknu sem, 0,7, kliknu sem, 1 metr sem, 1 metr 0,7. Vypadá to, že to tady nebude nic velkého, hlubokého. Tak se koukneme, jak to bude tady vypadat, jestli tam vůbec nějakou rybu ukáže to. Tak to jsem na to sám zvědavý, když je takhle mělký tady, třeba to bude hrozně krátký video. Možná půjdu sem k vám, ať můžete koukat se mnou. A se to připojí. Nalezím GPS. Vidíte, že to tam je zhruba v tom metru. Díváme se, jakým jsem kůžel. Dáme, aby se automaticky nepřepínal.
vypadá, ano. Je to tak malá hloubka, že mi to rovnou dává na ten nejužší kužel. Takže tam ten střední, uvidíme, co to udělá. Tak to vypadá, že jsem si vybral špatnou destinaci. To jsem nevěděl, že je to takhle mělký tady. Ale uvidíme třeba, jestli uvidíme nějakou rybu aspoň. Měl by to i mít hezky zarybněný. Ale to bych chtěl asi, abych já jel na tom širším kuželu. Zatím jsme nic jako rybu nepotkali. Každopádně je to tady obrovská placka, jedna rovina. Co to udělá. Zkusíme teda širší kužel, jestli něco najdeme. Ale to si myslím, že bude ještě těžší něco najít na takovýhle mělký vodě. Možná to zkusím švihnout někam tamhle do záru. Ale to jsem myslel, že vám ukážu tady odsaď víc. No, no tam vidíte. Já se učím pořád. Každopádně echolot se okamžitě připojuje, vidíte, že to funguje všechno perfektně. Ale na metrový hloubce, ale tady byla pravděpodobně, ale tady jsou ryby. Tady jsou takové ryby, tohle je ten oblouk tady, co bylo. Jenomže je to tak malá hloubka, čekejte, ještě to zkusím dát na ten uší kužel, jestli to bude vidět o malinko víc, jenomže tento, to bych fakt nad tou rybou přesně musel jet, jo, protože zkusíme to dát na ten širší. Doufám, že to vidíte, že se to naleskne. Voda tady má 9 stupňů, což je jako skvělý na to, jak je to mělký. Celých 8, malinko to klesá dolů. Ryby žádný. Viditelný samozřejmě. Jinak za rybně to tady vážně prej jako hodně, jo. Že kamarádi, co se mi tak říkají, že se vždycky nachytají. Možná jestli tady teď kouká Libor Balda, tak by do těch komentářů mohl napsat, ten se jezdí rád a často, tak by mohl napsat, jak se mu tady líbí a co tady chytá. Proč ještě jsem chtěl to video natočit tady se soukromáků, je, ale tam je 1,20 m, tam kam se teď hodil. Proč jsem to chtěl natočit ze soukromáků, je věc, abyste taky věděli, hala. Ne, to je, buď je tam překážka, nebo tam něco leželo, tady dole. To spíš možná vypadá na překážku, než na rybu, ale tady vidíte ryby, vidíte? Že v té malé hloubce prostě to je. Teď zase se tady zvedají ryby, takže ryb je tady dost. Vrátím se k tomu, co jsem chtěl říct. Proč to natáčím tady ze soukromého revíru touhletou kamerou, je taky ten důvod.
důvod, že by jsem chtěl říct, je to sice skvělý pomocník, lidem to ukáže hrozně moc, ale samozřejmě by to prozrazovalo i místa. Takže já tuhle tu kameru se budu snažit používat převážně pouze, když pojedu na Bábničku, na Sunce z lodě, protože tam je to asi úplně jedno, kdy vám to ukážu, na té Orlické přehradě, nebo vždycky to pustím někde. Asi to nebudu brát na místa, kde ty ryby občas vídám. Vezmu to na místa, kde jsou náhodný sumci, kde jsem už někdy chytil. A tam vám ukážu vlastně v tomhle tom B360, že se to tím prstem, nebo myší, nebo čímkoliv. Si teď to video vlastně můžete, ale tady byla ryba, hezká. Tady se ukázala nahoru a dolů. To jsem od břehu kousíček, to vidíte, kde mám už echolot tady. A čekejte, já zase přehodím, zase se vrátím. Vidíte, že bez nějakého prudkého švihnutí to hodím skoro do půlky toho rybníka. Takže stačí obyčejný takovýhle proutek vám na to ze začátku, jestli nemáte žádný spombovej. Ale vrátím se zpátky k tomu, hele, a hned tam byla ryba. A vrátím se zpátky k tomu chytání a používání této kamery. Tak to budu vlastně dělat tak, jak jsem říkal. A na kaprových místech to dělat pravděpodobně nebudu. To by mě někdo z vás musel naštvat na Orlíku. Já jsem musel vidět, kde to místo je. Tak by jsem tam měl chytat s touhletou kamerou a ne, dělám se legraci. Tohle to určitě dělat nebudu. A teď tam dole taky něco bylo. Takže tak. Doufám, že jsem někoho včerejším videem, možná to vyjde pozítří, nevím, kdy to vyjde, ale videem, kdy jsem dělal parodii na válku, že jsem vás někoho s tím jako nesklamal nebo nenaštval. Mrzelo by mě to, je to prostě už parodie, protože to, co se tady děje poslední 3 roky nebo 2,5 roku na této planetě, je neskutečný. Nejdřív nás strašil nějakou rýmou, pak nás tady budou strašit válkou, teď mu budou vyhrožovat, jestli nějaký jaderný zbraně a tak dále, ale tady u té vody je to prostě perfektní. Jo, dobrá věc, která tady je, tak dobrá věc je, že tady je špatný telefonní signál, jo, takže internet vám tady jde pomalu, než něco odešlete, tak to jakou dobu trvá. Takže to je dobrá věc, když chcete mít klid. Nevím, jak je to s elektřinou. Elektriku možná to vám ještě potom napíšu sem do komentářů, až se s pánem pobavím, jak to tady má nebo nemá. No a jak to vypadá, tak já teď ještě tady to ukončím. Vezmu to ještě na Orlík cestou, protože tam stejně potřebuje něco zkontrolovat, vyzvednout si nějaké věci, které sebou potřebujeme do Maďarska. A to je asi všechno tak nějak možná, no. Doufám, že ten pohled se vám líbí, že to teď, až to dám do počítače, že to nebude nějaký rozmazaný, že to fakt bude v tom 4K nahrávání, nebo ono to má 5,7K. Tak dáme poslední nához a teď se mi to odpojilo. Došlo k chybě. Je připojeno. Aspoň vidíte, co se vám může někdy stát. Takže já to takhle stáhnu, najdu si ho tady, zrušit, vloženo, připojím se, zpět a jste připojený. Takže když se vám tohle to stane, srolujete dolů a dáte si obnovit připojení přes Wi-Fi a dáte připojit ten sonar, který máte spárovaný. Ale teď tam byly ale ty ryby. Musím to dát na ten uší, jestli jich tam uvidíme víc. Protože v ten okamžik by to mohlo být trošku čistější. Ne.
Ale co chceme vidět v metrový hloubce? Vemte si ten kužel, jaký je malinkatý metr hloubka. Ale to je něco bylo. Ale metr hloubka, to je sem podstatně mi někam. Takže tady vlastně byste pravděpodobně to v létě přešli celý. Tady ta voda musí být hrozně teplá v létě. Ale, nevím, no. Ale tadyhle asi jde pan správce. Tak uslyšíte, jestli jsem se domlouval. Dobrý den, s váma jsem telefonoval. Jo. To je hrozně mělký tady, ne? Je to tady, tady je všude jenom jeden metr, ne? No, asi tak nějak. A je to bahno? Nejvíc hloubka je u stavadla, tam je tak 2 až 3 metry. No a tady je samý bahno, nebo co tam je, nebo? Ve prostředku určitě něco bude. No. Skor tady, ten nebyl odbahňovaný. No. Ale krajem to není, spíš takový písek. A když je v létě teplá voda, nevadí? Když je takhle mělký? To teplá voda tady je tak 35 stupňů. 35 stupňů tady má voda? Zhruba. Já koukám teď, on teď má 8,6. No, ale na to, že je zima a v noci jsou mrazy. Co tady je za vlastně? Co tady je za vlastně? Tady je kapr, amur? Kapr, amur, jeseter? Jeseter, jsou tady štiky, tady budou nějaký sandáti, okouní, nějaká bílá ryba, a tady jsou i sumci. Velký jsou tady myslím. Jeden by měl být tak odhadem kolem 2 metrů za ty roky, co je tady. Aha. A hodně malý je. Aha. Takže ten velký asi bude samice spíš, si jo. Myslíme. Jo. Se chytli takovýhle. 20, 30. Aha. Jakože se tady vytřeli a už jsou tady sami vlně. Hmm. No tak někomu řekněte. Dali to jako zpestření ze začátku. No. Jeden z majitelů měl takový dobrý nápad, no a ono se to takhle rozpoklo. No a dá tam nějakou bojku, když si nastavte sami bojky, zkoušej to, různě to zkoušej. Asi před 3 lety chytli 130 nebo 150 cm a od té doby je jenom menší. Já když jsem přijel, tak jsem viděl, že něco tamhle přede mnou zalovilo, teď jsem viděl, jestli to je štika, nebo jestli to mohlo být sumek. Těžko říct, ono jako už je vidět, že ty ryby se ukazují. Jo, ukazovali se, viděl jsem skočit asi jednou nebo dvakrát kapra, to jsem viděl. A pak to máš půjdu zpátky, tak mi dáte ten mail. Jo, tam mám tenhle. Jestli vám to nebude vadit, tak tam budete teď před to celý celou dobu běží na kameře. Ale proč vysvíjete? Proto já to právě neumím. Ne, to je jedno. Já jsem i rád, že takhle lidem, co mě jako koukají, takže aspoň vy jim řeknete, já tady jsem, vím, že jsem jezdí kamarád, ale já tady jsem poprvé, že by jsem se podíval, jak je to hluboký nebo něco takového. No, a jsem rád. Je to v podstatě mělký. A nahoře ten rybník je stejně hluboký nebo je hlubší? Zhruba stejně. A ryba v osádce je tam stejná nebo? Ano. Jo. Plus nahoře jsou plus sandáti, no, ale na štiky tam jako možná nějaký jsou, ale jsme dávali jich dolů kvůli tomu, že na zimu dáváme tam pstruhy. Nahoru, to vím. Takže ty štiky jako docela. Ale to tam byly pstruhy nějaký? Jo. Ještě takže to, ještě lidi chytají, ještě tady pstruhy, jo. Ještě se včera chytnul na pstruhy tady, co byl tam. Jo. A ryby si tady rypáři můžou brát, nebo si tady můžou brát i ryby, máme 2 druhy polenek. Kus, kde se všechno pouští. A ta stojí? Ta stojí teďkom 12-hodinová, 450, ano. A 24-hodinová, 900. To je chyťapůst? To je chyťapůst. A když si chce vzít rybu, tak si váží potom dekaci? V té povolence taky je 12-hodinová, v tom má jednu rybu. Jakoukoliv, jo? Nebo do 5 kg třeba? Do 3 kg. A do 60 cm. Ano. A 24 hodinová, v tom jsou 2 ryby, 6 kilo. A taky do těch 60. A ty stojí už okolí víc? Orientačně. Se to měnilo, já teď... Orientačně, zhruba 12-13 víc. Když tam ta je za 9... 24 hodinová stála asi 1300. S dvouma rybama. To bylo, ale to bylo asi loni. Ne, rozumím, nevím, rozumím. Kolem 13 stovek. Jasný. A vždycky ta 12 je půlka z tý 24. A v tom je i ta chata, nebo ne v té ceně? Ne, chata je zvlášť. A ta se platí kolik? Podle toho, kolik vás bude. Od jednoho lůžka až po 4. A když jde jeden člověk, tak ten platí teda? Asi 6 stovek na noc. A to znamená, že čím víc lidí, tím dražší ta chata je? Levnější. Pro jednoho vyjde na 600 za jednu noc. A pak byste musel mít pro vás, dejme tomu 1200, ale je to za 1000. Jo, rozumím. Trošička je tam i sleva, když je vás tam jo, víc. Jo, ale třina v tom je, nebo všechno? Jo, je tam i malá lednice a postele připravený na spaní. Okay. Super. No tak jo, tak děkuji. Já to ještě stejně dvakrát hodím jenom na vody, protože tady fakt na tomhle, na té mělký hloubce, tady ba, když to vidí, že tam jde. Ještě tak... zkuste tam jít do rohu.
Jasně. Nevím, kam to až hází ten pán. Já mu tam nechci, ne, to je blbý. To je ale zase... když půjdete tam do toho rohu, dá se tam pěkně nahodit a je to na tu hloubku. Rozumím, ale já mu tam nechci dělat žádný předvědět. To je tom, tom, no. To si myslím. A když půjdete kolem něj a mu řekněte, že to chcete zkousit párkrát. Chápu, ale abych mu tam takhle házel, abych mu tam dělal takhle bordel, tímhle tím dopadem. Nechci mu tam, jestli tam krmí, nepůjdu. Děkuju. Tak jo, mějte se hezky, děkuju. A nebo tady na tý hodný házel, jak to stavadlo, tam je ta hloubka. Tak tam to zkusím. No, kouknu, když tak potom tam, ok, děkuju. No tak vidíte, tak jste teďkon slyšeli veškeré věci, jak to tady je, jak to tady chodí, kolik to tady stojí, co tady je za ryby a přímo od správce. Takže tak, no. Do popisku vám sem dám telefonní číslo na pána, když tak. Je to tady fakt hezký. Akorát si nemůžu představit tu teplotu vodu, 35 teplotu vodu v létě, to je brutál, jako 35 stupňů. Masakr. Masakr. Takže tak, no. Ani nevím, jak dlouho už natáčím. To by se mohl podívat tady na tom telefonu. 21 minut, jo, video. No, tak dáme. Pokusím se to doma sestřihat tak, abych napojil dvě videa. Nevím, jestli to teda půjde nebo nepůjde. Zkusím vám ukázat ještě, jak to vypadá na Holický přehradě dneska. Takže tímhle tím se s váma budu odsaď od vás. Tady z toho rybíčka, dobrá voda, dva rybníky se budu loučit. No a vy si můžete vlastně celou tu dobu, nemusíte koukat na mě, můžete se koukat teďko na něj, jak jede s traktůrkem. Takže tak. Ale. Doufám, že se vám tyhle ty videa budou líbit, že to zase něco jiného, co zatím, zaplať pánbu, ještě nikdo nedělá, ale to si myslím, že se brzo změní, než některý rybáři vidí, že co tohle stane, tak si myslím, že začnou možná točit taky tímhletím stylem, protože ten pocit pro vás, pro diváka, si myslím, je absolutně jiný, než když prostě je to jenom na vás, nebo do stráně, nebo kamkoliv, ale jak říkám, pravděpodobně se takhle dají natáčet pouze videa ze soukromých revírů anebo odněkáť z míst, kde to je brutálně propálený a zná to každý. Ale věřte tomu, že ty místa, které se lidi krmějí, vytvářejí, tak ty vám někdo chtít ukázat nebude. Takže tak. Hele, mějte se hezky, skládejte desky a já jdu na Vorlí. Čau.